strana 60, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tohle vypadá jak příklady od nějakých slovních úloh, takže tady třeba jedna třetina z 24 květin. To mohla ta slovní úloha znít, máte 24 květin, jedna třetina je červených, zbytek je bílých. Kolik je červených? Takže jak bychom to vypočítali? 24 rozdělíme na ty třetiny. 24 děleno třemi rovná se 8. 8 květin by bylo těch červených, protože to je jedna třetina. Druhý nechám vám za chvíli. 1 devítina z 45 korun. Tak to by mohlo být třeba, že měli 9 dě dětí, mělo 45 korun, no, rozdělilo si to stejným dílem. Kolik je ta jedna devítina? Takže 45, a tady jsou jednotky, tak tady já je musím napsat. Korun děleno 9 rovná se 5. A ty jednotky musím dodržovat. Takže každé z těch devíti dětí by dostalo jednu devítinu, což je pět korun. Tohle vypočítáte sami. C, jedna sedmina z 35 litrů. Takže slovní úlohu si k tomu třeba vymyslete. 35 litrů děleno sedmi, to se rovná pět litrů. Takže jedna sedmina z 35 litrů rovná se 5 litrů. Tak, a teď si na chviličku přerušte video a květiny, koruny a litry ve zbývají, u těch zbývajících úloh vypočítejte sami. Tak, máme bezva. Tak jak vám to vyšlo? 8 květin, 5 korun a 5 litrů já mám. 24 děleno 8. 3. 72 děleno 9, 8, 16 děleno 4, rovná se 4. Výborně, tak tohle to už jsou výpočet části z celku, ale na nějakých konkrétních případech. Takže my se brzo můžeme pustit i do slovních úloh.